Všetkých vás tu vítam v kabelovej diskusii, v ktorej sa porozprávame o trendoch, nielen teda v kabeláži, ale aj v priemysle celkovo. A ja som si dnes tu pozvala mojich dvoch dobrých kolegov, Hinka a Valeriho, ktorí sú v podstate takí naši asi najväčší odborníci, ktorí môžu rozprávať o týchto témach, o trendoch, o vývoji a o tom, čo sa deje aktuálne v priemysle. Ja vás poprosím, aby ste sa predstavili, aby naši posluchači vedeli, s kým majú tu česť. Určitě rádi. Takže mé jméno je Hinek Koupil, pracuji pro společnost od roku 2005, to znamená téměř 20 let, tomu bude za chvíli. Většinu času jsem strávil na pozici konstruktéra ve Valerově týmu a jsem produktový manažer zodpovědný za ovládací napájecí kabely, Elflex pro vývodky, skintop, servokonfekci a nabíjecí kabely pro elektromobily. Nějakou chvilku jsem si udělal odskok na 7 let víceméně do Německa, do Stuttgartu, do vývoje a před 5 lety jsem se vrátil a pracuji od té doby jako produktový manažer. Mé jméno je Valery Harčenko, pracuji v LAP jako vedoucí konstrukčního týmu od roku 2005 a náš tým se specializuje a zaměřuje se na oblast převážně průmyslových konektorů. Tak poďme sa hneď na to vrhnúť. Hinku, čo si máme pod tým predstaviť, o akých trendoch sa dnes budeme rozprávať? Dneska se podíváme na trendy, které se týkají kabelové techniky a které se týkají mimo jiné nás, to znamená i celého trhu. Podíváme se na kabely, které jsou vhodné pro stejnosměrný proud. Vidíme to kolem sebe čím dál tím víc, napájecí nebo solární panely a tak dále. Elektromobily, všude jsou bateriové úložiště, to znamená stejnosměrný proud hraje stále čím dál tím větší roli. Pak se podíváme trochu na ekologii, zase aktuální téma, kde máme materiály, které jsou na biologické bázi, co se týče pláštů a izolací kabelů. Pak se mrkneme na vývodky, tam je to taky o ekologii a jejich bezolovnaté provedení, které vlastně musí zanedlouho mít a používat všichni. Podíváme se na elektromagnetickou kompatibilitu, taky velké téma, stále více systémů funguje, jsou citlivější, složitější, takže aby nebyly navzájem rušeny, tak je to velké téma vlastně aktuálně. A v neposlední řadě se podíváme na prediktivní údržbu. Máme zajímavý produkt, to znamená, aby ve výrobě předem věděli, že dochází k nějakému výpadku, aby v podstatě k tomu výpadku nedošlo, tak proto předem určujeme, že k něčemu může dojít. A pokud nám zbyde prostor, tak se ještě můžeme podívat na nabíjecí kabely pro elektromobily a můžeme se podívat na třeba bezhalogové kabely a krom toho samozřejmě Valery tady popíše nějaký stav vývoje, jak vlastně všechno funguje pro ty, kteří nejsou tady z toho oboru přímo z konstrukce. Tak k tomu vývoju sa určite dostaneme, ale poďme najskôr. Možno spomenul si ten stejnosmierny proud, to nie je úplne nejaká novinka, takže prečo si sa rozhodol zaradiť ho medzi tie trendy? Určitě to není novinka, nicméně, jak jsem řekl na začátku, je stále více aplikací spotřebičů zdrojů, které fungují na bázi stejnosměrného proudu. Proto je potřeba mít k tomu i kabely, které jsou k tomu vhodné. To, co máme vlastně v portfoliu, tvoří řadu pro střídavý proud a pro stejnosměrný proud. Aktuálně, když se podíváte na veškeré solární panely, nabíjení elektromobilů a tak dále, tak je to stejnosměrný proud. Je to sice budoucnost, to znamená, že se to stále více rozšiřuje, ale když se podíváme do minulosti, tak v minulosti před zhruba 130 lety, kdy panovala válka proudů mezi Edisonem a Teslou, kdy vyhrál vlastně ten střídavý proud z mnoha důvodů, bylo to přenos, byly to ztráty a tak dále. Víceméně zvítězil převážně ten střídavý proud. To, co se v dnešní době mění, jsou právě ty aplikace a ty možnosti, které nám umožňují dnešní technologie, že se přechází velmi často na ten proud stejnosměrný. Jsou to od solárních panelů, kdy vlastně je potřeba nějakým způsobem propojit solární panely, je potřeba mít ve firmě, když je to spojeno s průmyslem 4.0, kde máme vlastně ostrovní zařízení a tady ty všechny parametry, ty všechny bateriová úložiště, nabíjecí kabely, zdroje, které vlastně jsou potřeba, aby byly fungovat stejnosměrný proud,
tak vlastně potřebují i stejnosměrnou síť. To znamená, existuje celá řada kabelů, které jsou a toto splňují. To, co potřebujeme propojit, bateriová úložiště například, jsou tam speciální kabely, existují na to speciální normy. Ono to funguje samozřejmě pro kabely pro střídavý proud, nicméně jsou tam některé vlastnosti, drobnosti, které se potom se liší. Je na to dána norma, která určuje, jak v podstatě i barvy žil, máme tady nějaké vzorky, možná potom ukážeme. Liší se to barvou žil, zapojením, liší se to počtem žil samozřejmě, protože jsou tam vlastně tam plus minus, po případě nějaká nula zemění. A to je všechno to, co vlastně ten produkt potřebuje mít. To, co je asi nejdůležitější, my spolupracujeme s univerzitou v Německu v Ilmenau, kde byl nějaký dlouhodobý výzkum a testy, kdy jsme empiricky zjistili, že vlastně stejnosměrný proud působí jiným způsobem na izolaci a plášť, než ten střídavý proud. Takže jsou tam speciální materiály v kabelech, které jsou určeny primárně pro stejnosměrný proud. A potom ty aplikace samozřejmě můžou být různé. Zmínil jsem zapojení solárních panelů, připojení bateriových úložišť, ale k tomu, abyste měli celou síť. Existují již projekty, kde opravdu máme ostrovní zařízení, na střechách jsou solární panely, jsou tam například větrníky a tak dále, ale je potřeba rozvést tu elektrickou energii i těm strojům, těm jednotlivým motorům. Můžou to být robotické motory, to znamená máte zase speciální kabely, které jsou odolné proti torznímu namáhání a zase podle dané normy a podle různého barevného značení a podle těch materiálů, to jsem ještě nezmínil, ty materiály, vlastně, které se používají v těch stejnosměrných proudech, jsou jiné než standardní a mají tím pádem vyšší životnost. Takže pokud zákazník ví, že pracuje se stejnosměrným proudem, tak je dobré opravdu si vyhledat kabely, které pro ten stejnosměrný proud jsou. Můžou být, jak jsem říkal, robotické kabely, můžou to být kabely do řetězu, to znamená do pohybu. V podstatě tak, jak existuje řada pro střídavý proud, tak existuje řada pro stejnosměrný proud. A jedním z nich je právě i ten solární kabel například. Ten většinou zákazníci znají nebo lidé z oboru, tak to říkám jako ten příklad, kdyby si to tomu něco představil. Jasné, takže asi tej udržateľnosti sa budeme sa o nej asi rozprávať ešte pomerne dosť. A preto možno, aby som začala túto tému trošku viac, aby som ju nakusla. Valerii, čo vo vývoji? Budeme sa baviť o udržateľnosti aj vo vývoji? Je to aj tam veľká téma? Určitě. Tak pokud jde o udržitelnost, tak především musíme dodržovat směrnici OHS pro zamezení nebezpečných materiálů a dále nařízení REACH, které reguluje a povoluje nebezpečné chemické látky. Hlavně s ohledem na směrnici OHS dochází v průmyslu k náhradě materiálů, ke změně materiálového složení u některých výrobek, a zejména zrovna u kábelových vývodek dochází ke změně mosazí na bezolovnaté provedení a dále v tomto čase probíhají také změny u konektorů, u kontaktu konektorů, co se týká materiálového složení. Jedná se rovněž o použití bezolovnaté mosazí. Ano. Já bych možná tady ještě zmínil jednu věc. Ten předpis, vlastně jsou to předpisy Evropské unie, kde je potřeba vyloučit materiály, které jsou škodlivé zdraví, což je i olovo. Před nějakou dobou to zmizelo z benzínu, z pohonných hmot a teď v podstatě to mizí z elektroinstalačního materiálu. Takže všude tam, kde je použitá slitina mosazy, tak ta bude řeknu to, už v podstatě by neměla být vůbec v portfoliu. Ale existuje od roku 2021 právě tato novela, tato směrnice, která to upravuje, která říká, že je zakázáno v elektroinstalačních materiálech používat vůbec olovo. Nicméně se nedařilo asi toto dodržovat, to znamená, existuje platná výjimka a ta výjimka se stále prodlužuje. A teď ta poslední varianta je, že by to mělo platit do začátku roku 2026. To znamená, do roku 2026 je možno používat materiály pro vývodky a teď mám takový jeden velký exemplář, vlastně, co všechno náší. A je potřeba mít ten materiál bez olova. Aktuálně jsou v těch slitinách jsou zhruba 4% olova a ten důvod tam je ten, že existují, nebo ty řezné rychlosti při tom obrábění jsou mnohem vyšší, když tam olovo. To olovo tam slouží jako mazivo. Teď je potřeba, musí se výrobci vypořádat s tím, že to olovo tam nebude a že ty vývodky budou tím pádem bezolovnaté.
Takže to je tím důvodem a samozřejmě musí splňovat veškeré stejné certifikace, musí splňovat veškeré normy. Zavřeli jsme si okno. Jsme prý vyšet. Když to bude lepší. Takže tím důvodem je samozřejmě, aby zmizely z toho portfolia, aby zmizely z materiálu jednotlivých škodlivé látky a samozřejmě musí to být jednak uvedené. To znamená od roku 2026 aktuálně je potřeba mít bezolovnaté elektroinstalační materiály, které jsou v nosazy. Takže to sme trošku odbehli od tých našich pôvodné otázky. Valery, chcel si ešte niečo povedať k tomu vývoju? Je tam niečo také zaujímavé, čo by mohlo zaujať našich posluchačů? No a dále druhou velkou oblastí, co se týká udržitelnosti, je uplatnění biologicky odboratelných materiálů všude tam, kde je to možné. S ohledem samozřejmě na další prvky kvality jako funkčnost a spolehlivost. A čo nejaký zaujímavý projekt vo vývoji? Riešili ste teraz niečo, možno aj nejakými novými metodami? Ano, samozřejmě, co se týká vývoje obecně, tak jsou tu nové technologie, nové postupy, inovativní postupy, které zrychlují vývoj, zrychlují proces vývoje. Ne protože konstruktory rychle kreslí, ale protože jsou tu nástroje, jakým způsobem zlepšit tu práci a zefektivnit tu práci. Jo, tak třeba zlepšuje se CAD, jo, konstrukční nástroje. Postupně jsou to menší změny, ale jde to dopředu a jsou to v podstatě užitečné nástroje dneska, jo, že CAD obsahuje třeba tvorbu skutečného závitu, protože na výkrese třeba není potřeba dávat závit jako takový, jo, stačí to schematicky, ale pokud vytváříme 3D tisk, používáme aditivní výrobu přímo a použijeme přímo model, tak existují možnosti přímo doplnit skutečný závit, jo, třeba na výrobku. Jsou to další vylepšení, jsou to pluginy a navazující se software, třeba rendering. Jo, a jsou tu velké možnosti, jo, co se týká renderingu, vytváření fotorealistických obrázků. Používáme aditivní výrobu, jak pro výrobu prototypu, tak i pro malosériovou výrobu, pro zákaznické výrobky, zákaznická řešení. Co se týká 3D tisku, v posledních letech velká zlepšení. Co se týká používaných materiálů, technologií, jsou tu jak technologie natávaného vlákna, tak laser sintering, tak vytváření dílů z přískyrice. Jo, je to obdobná technologie, jak třeba se dělají plomby na zuby. Jo, to znamená ultrafialovým světlem potom se to vytvrdí, jo, ten vzorek nebo ten díl. Jsou to lepší materiály, pevnější, s velkým rozlišením, s větším rozlišením. To znamená, že dřív před 20 lety, 15 lety ty vzorky se dalo použít prototypy jenom pro podívanou. Dneska už jsou to nepřímo pro elektrické zkoušky, ale ty díly jde použít pro nějaké skutečné ověření, jestli ty vzorky skutečně k sobě pasují, jak to vypadá a pro nějaké prvotní ověření a optimalizaci návrhu samozřejmě. Dál jsou to nejrůznější analýzy metodami konečných prvků, také ty softwary, co se týká analýz simulací, se neustále zlepšují. Pamatuji ještě před 25 lety jsme měli ANSYS, nějaký program pro metody konečných prvků, který byl nespolehlivý, jenom zasíťování toho výrobku, toho dílu, aby se dalo provést výpočet, běžel přes noc a nakonec stejně to spadlo. Teďka to běží hodně rychleji, ten počítač tomu pomůže, jo, ten vývoj v oblasti zrychlení také procesorů, grafických karet a tak dále. Jo, takže ty výpočty i metody konečných prvků se provádí hodně rychleji. Jo, používáme při výrobě nářadí třeba mode-flow analýzy, zatykání materiálu do vstřikovacích forem, pro optimalizaci návrhu, velmi důležitá pro nás činnost a pohled na věc. Optimalizuje to návrh jak z hlediska případných deformací, které vznikají v plastovém dílu, tak třeba pro vyhledávání a určování studených spojů, které potom mohou ovlivňovat izolací, jo, toho plastového dílu.
Jo, je odolnost proti přepětí, odolnost proti vysokému napětí. Můžu. Nevím, jestli ti nepředběhnu otázku, ale jak chceš se reagovat, Valerie na začátku říkal ty biologické materiály. Je to zase spojeno s tou udržitelností, zatím se ten kurz Evropské unie nemění, to znamená, firmy vlastně musí podávat reporty, zatím jsou to některé firmy, ne všechny, ale ty přípravy už tam běží a musí podávat reporty o nějaké uhlíkové stopě, to znamená, jakou uhlíkovou stopu ta daná firma za sebou zanechává při výrobě, distribuci a tak dále. Takže logistika v tom hraje roli, hraje v tom i výroba roli a hraje v tom právě i směr, který je víceméně nový, ale i kabely se snažíme vyrábět, které nejsou na základě jen fosilních surovin, to znamená, nejsou vyrobeny ty pláště a izolace z ropy, zemního plynu při použití, ale jsou vyrobeny ze surovin, které jsou obnovitelné. Máme několik pilotních projektů, jeden už je realizovaný a je to vlastně cesta, která je trendy, zatěžovat tu planetu méně a méně, nebo ne takovým způsobem, jakým se to asi děje teď. To znamená, existují řady kabelů. Já řeknu příklad, kdy máme vlastně jeden typ datového kabelu, Etherlineu, který je právě z 50% na rostlinné bázi, to znamená, on je vyroben částečně z těch 50% na bázi rostlinné, a to konkrétně kukuřice. Ty materiály jsou od renovovaných výrobců BASF, což je vlastně ten hlavní dodavatel, největší asi výrobce, kromě ostatních pár firem, které dodávají granuláty pro výrobu PVC a všech těch materiálů. A i tito výrobci už mají vlastně materiály, které jsou na základě rostlinné a biologické výroby. Ty materiály potom jsou a musí mít samozřejmě úplně stejné vlastnosti jako ty klasické, které si vyrábí z fosilních paliv. A to je pravděpodobně zase jedna z těch cest nebo věc, která je nová, inovativní a je potřeba se tady této cesty pravděpodobně držet. Uvidíme samozřejmě, co nám ukáže budoucnost, ale je to jedna z věcí, kterou se firmy zabývají, nejenom my, a říkám, je to nejenom nějaké jednotlivé aplikace, ale opravdu je to široký pojem té udržitelnosti a asi se tomu pravděpodobně nevyhneme. To znamená produkty, které jsou ekologicky udržitelné a jsou životnímu prostředí méně, nebo zatěžují méně životní prostředí. To znamená, jsou tam nějaké řady kabelů a s těmi úplně stejnými vlastnostmi. Mm-hmm. A už sa tento produkt používa, ty si hovoril, že je jakoby pilotný tento projekt, takže už začíná. Tady máme nějaké trošičky na ukázku, tady i si to potom může obsahat, ty materiály jsou úplně stejné, tady máme jeden původní normálně se standardních materiálů, tak je tady druhý, který je právě tady z toho speciálního materiálu, který je na základě živočišných surovin a je to standardní už produkt Etherline, jmenuje se FD BioP, je to vlastně termoplastický polyuretan, který je právě ale s tou biosložkou. To znamená rychlost kategorie 5E, ty materiály do té rychlosti, do těch přenosových dat hrají velkou roli a je to prostě funkční, funguje to úplně normálně. My jsme vzpomínali s Valeriem nedávno, už je to před nějakou dobou, jsem zatím teda neviděl od té doby, ale existovala třeba vývodka, která byla ze 70% ze dřeva. To znamená, byly tam nějaká pojiva a byla klasicky ze dřeva, měla stejné vlastnosti. Pravděpodobně se to neprosadilo, to nebyl náš výrobek, neprosadilo kvůli ceně, ale už a to je třeba 10 let, možná 15 let, už tehdy se snažili výrobci nějakým způsobem obejít tady tyto zdroje, které můžou jednou vypršet. A jenom taková zajímavost, ta vývodka mi voněla v šuplíku ještě asi tak jenom 5 roků, byla prostě jak to bylo dřevo, tak to bylo zajímavé. Áno, takže to nemá len praktické využitie, ale aj možno trošku estetické na stôl ako dekorácia, no tak možno sa toho dočkáme teda, možno už za tých 10 rokov prešiel tento produkt nejakým vývojom. Keď trošku odbočíme od tej udržateľnosti, to je samozrejme veľká téma, ale druhou veľkou témou je určite aj digitalizácia a s tým spojené vlastne akoby digitalizácia výroby, to znamená, že pribúdajú nám zariadenia, ktoré sú napojené na Wi-Fi však. Takže ako to riešia firmy? Nerušia sa tieto prístroje alebo existujú už nejaké riešenia na toto? Samozřejmě, že se
navzájem ty komponenty ruší a tomuto je potřeba předcházet. Zase ty stroje jsou stále složitější, jsou citlivější, je tam čím dál tím větší přenos dat a my jako výrobci průmyslových, no, pro průmyslovou aplikaci kabelů, tak se soustředíme jak na datové, tak ale i na pájecí kabely. Samozřejmě toto je velký problém, protože jeden prvek může rušit druhý, potom tam není správná funkce, respektive není správná funkce zajištěna, protože vždycky při průchodu jakýmkoliv kabelem, teda pokud má měď, neplatí to u optických kabelů, že při průchodem elektrické energie kabelem kolem něj se vytváří nějaké elektromagnetické pole, které vlastně vytváří rušení. Dělají se tam stínění, ruší se jak ten zdroj, tak ten spotřebič, může být vyzařování, to znamená rušení ostatních spotřebičů, ale může být také rušený ten samotný kabel a jeho přenos, který je uvnitř. My máme takovou speciální novinku, která je určená teda pro servopohony. Je to speciální kabel, který byl vyvinut od kolegů nebo kolegy ve Stuttgartu ve vývoji. Zase nějakým způsobem empiricky zkoušeli, testovali, až došli k závěru, což potvrdili potom hodnoty, které mnohem až o 60% snižují nějaké svodové proudy do zeleno-žlutého vodiče. To znamená, pokud máte standardní servokabel, tak on má vlastně 3 stočené fázové žíly, kolem toho je ještě stočená zeleno-žlutá, to znamená PE vodič, a do toho vodiče se ve velké míře indukují bludné proudy, proudy, které v podstatě tam nechceme, které potom ovlivňují nám celou tu konstrukci. Dalším takovým to není určitě novinka, to je naprosto běžný kabel, ale existuje, že ta zeleno-žlutá žíla je rozstrojená, takže ona je mechanicky symetrická nebo řekněme fyzicky symetrická, to znamená, ona je stočená současně s těmi 3 fázovými žilami, ale to, co teď kolegové představili, tak to je speciální řešení, kdy ty 3 fázové žíly jsou stočeny v jednom směru a ta zeleno-žlutá, ta PE je stočená opačným směrem, ale s jiným stoupáním. A to je zase bylo laborováno a zjištěno, že při určitém stoupání se posuneme tu zelenou žlutou o 90 stupňů ve fázi a tím pádem se do toho indukuje, do toho zeleného vodiče mnohem míň proudu. To znamená, co ten vlastně proud způsobuje. To znamená, tady se dostáváme na velmi nízké hodnoty, znamená, pokud je někde nějaké rušení, tak se tohle to dá vyřešit tímto speciálním řešením. To, co se tam děje potom v těch kabelech, nebo respektive v těch spotřebičích a tak dále, to rušení tak může být, že vám to bude vyhazovat nějaký, nebo nebudou správně fungovat jednotlivé komponenty, budou vyhazovat chyby. To, co se děje, když je to připojená konstrukce vlastně na vyrovnání potenciálu tou zelenou žlutou žílou ke konstrukci samotné toho zařízení, tak se vám vlastně může vytvářet elektromagnetická nebo respektive elektromechanické poškození, což vlastně dochází v motorech, to znamená motor, pokud v něm prochází proud, někde bludné proudy, tak na hřídeli a na ložiscích dochází k podstatě poškozování, tam jsou jemné mikroskopické, vytváří to otvory nebo takové poškození a ta struktura při tom vysokém otáčení se stále více poškozuje a to způsobuje právě průchod tady těch bludných proudů, takže ty je potřeba eliminovat, dostat je mimo a ten motor samozřejmě, pokud takhle se to děje, není takhle chráněn, tak ta hřídel, ty ložiska jsou stále hlučnější, samozřejmě se snižuje účinnost a ten motor vám méně vydrží. To znamená, zase řešení uspoříte potom na nějakých údržbách. To, co se děje v té konstrukci, to jsem říkal, tam může začít korodovat, pokud zase tam dochází průchod elektrický, nebo pokud prochází konstrukci elektrický proud a jsou tam různé materiály, je tam to nějaká vlhkost, tak to vlastně dochází k nějaké galvanické změně a může se právě docházet ke korozi. To znamená, zase ta konstrukce nevydrží tak, jak by jí měla vydržet. Takže to je obecně, že ten trend je snižovat emisí, ono je to samozřejmě velká problematika, to není nic jednoduchého, vždycky na každý ten stroj, to zařízení je potřeba a na tu celou vlastně fabriku, že zjistit, z kam vlastně to průšení pochází, je velmi problematické a je to zajímavé téma, relativně složité téma, ale zákazníci nebo respektive výrobci se na toto velmi soustředí, jak v datových kabelech, tak i v napájecích kabelech. Takže je to velmi důležité. Teraz sa asi už každý stretol nejak s umelou inteligenciou. Môže nám AI, umelá inteligencia, nejako pomôcť aj v tomto, alebo v tom našom priemysle ešte
to až tak nepreniklo. Môže nás nahradiť? Budeme za chvíľu nahraditeľní? Já si myslím, že nebudeme, aspoň zatím, co s tím pracujeme, tak jsou to vlastně jenom takové nějaké poradenské činnosti. Možná Valerie k tomu řekne víc, jak to funguje ve výrobě, ve vývoji, ale u nás je to takový pomocník samozřejmě, když někde něco neví nebo hledá, tak je to mnohem jednodušší. Vytváříte si nějaké dotazy, je potřeba se s tím samozřejmě naučit i pracovat. Je to určitě do budoucna i teď už nenahraditelný prvek informační. Dostanete se k informaci mnohem rychleji a používáme to ve firmě naprosto běžně a určitě to bude, pokud se to rozšíří. Existují různé aplikace, které opravdu pomáhají, že vám rozezná něco. Je to velký pomocník určitě pro nás. Nevím, jak Valerie si už je tam nějakým způsobem používá. Jak to vidíš? Tak obecně, co se týká digitalizace, automatizace a pokroku ve vývoji a třeba v konstrukci, tak dochází k určitému vývoji a třeba očekáváme teď cloudové aplikace CADu, které jsou momentálně ve vývoji. Ještě je nemáme, ale víme, že se nad tím pracuje ve světě a že v horizontu do 2 do 3 let bude to k dispozici, to znamená, že bude možné sdílet i konstrukční dokumentaci, 3D data, výkresy a více uživatelů budou moci pracovat na datech v podstatě na nějaké podsestavě nebo nějakým výrobku společně. Jo, třeba bude to fungovat na principu, jak dneska produkty Microsoft Office, Excel nebo Word, že na stejném souboru mohou pracovat více lidí na jednou, když soubor někde na cloudu a to též se očekává v konstrukční práci s CADem, že takové aplikace vzniknou. Jinak, co se týká automatizace a případného použití umělé inteligence, tak ano, bude to velkou pomocí, velkou podporou v konstrukční práci, protože když se jedná o optimalizaci návrhu, tak je potřeba projít ty tolerance. Jedná se o přesnost a preciznost, o nějakou mravenčí práci a v tomto směru umělé inteligence nebo prvky automatizace budou rychlejší a lepší, než člověk, počítáme s tím. Je to otázkou času, kdy v podstatě umělá inteligence bude moci pracovat společně s člověkem nebo s konstruktorem a dál si uvidíme, nestačíme se divit. Já předpokládám, že tam to bude vlastně v optimalizaci, že ta umělá inteligence bude zahrnuta, bude součástí vlastně z těch vývojových programů těch CADů, kde vy něco navrhnete jako kostru a on vám ten program pravděpodobně připočítá, navrhne nějaké řešení na základě různých i topů, materiálů a tak dále, takže tam asi se to předpokládám zrychlí velmi. Už to 3D tisk to vlastně. Je potom otázka navazbení v podstatě těch procesů, to znamená simulace, analýzy, tečení, konstrukce na řadě a tak dále až do výrobního procesu, protože my vnímáme vývoj hodně často, že oddělení vývoje připraví výrobek, ale je to ten celý proces je o tom, aby implementovat, uplatnit ten výrobek až ve výrobě. To znamená, že ten na vývoji se podílí a na vývoji nových výrobků, na jejich uplatnění nejenom oddělení vývoje, ale v podstatě celá firma. A ako vôbec prídete na to, že nejaký nový výrobok treba vyrobiť, vyvinúť? Ako sa k tomu dostanete? Vývoj probíhá nových výrobků na základě zákaznických požadavků, které pro nás shrnuje produktový management do technického zadání. Orientujeme se samozřejmě také na bezpečnost a spolehlivost. Pro všechny naše výrobky existují mezinárodní normy, které stanovují také požadavky na bezpečnost a na nezbytné zkoušky a dost často i na konstrukční provedení. Na základě zadání se vypracuje buď analýza proveditelnosti, anebo koncepční návrh výrobku a pak to nějakým způsobem pokračuje dál. Samozřejmě zákaznické požadavky jsou velmi důležité, jsou to specifické vlastnosti, na základě kterých se stanovují takzvané USP, Unique Selling Proposition. Je možné to považovat za trendy. Před
30-40 lety ten výrobek musel být jenom funkční, jo, potom ten výrobek musel být také funkční a spolehlivý, ale dneska už se počítá automaticky s tím, že ten výrobek bude mít kvalitu, že bude funkční, že bude spolehlivý a dále ten výrobek má být ergonomický, má být rozebíratelný, má být snadno montovatelný a má mít jedinečný design, jo, také vnější pěkný vzhled. Jo, to se týká i naší oblasti. Používáme při vývoji, používáme v dnešní době odborníky na průmyslový design. Jo, mám tady nějaké vzorečky hranatých konektorů, které byly vyvinuty a navrženy za pomocí také průmyslového designu. Takže estetika naozaj hrá rolu aj v našom odvetvi, tak to som nevedela, to je super. Takže záleží aj na tom, ako vyzerá tá továreň. Zaujímavé. Dobre, teraz poďme ešte k takej poslednej otázke, tá je možno trošku kontroverzná, tak dúfam, že sa tu úplne nepohašteríme. Čo vy a elektromobilita? Teraz je to taká už až taká nepríjemná téma pre niektorých, vždy mám pocit, že sa to delí na ten tým za a tým veľmi proti, takže ako ste na tom vy, Hynek? Já jsem na tom dobře, elektromobil teda zatím nemám, ale ne, vážně. Teď nám Evropská unie potvrdila, že ten kurz, který nastavila nedávno, 2022 tuším, že od roku 2035 nebudou moci být vyráběny a dávají nové vozy do oběhu, které vypouští emise, to znamená užitkové a osobní vozy, těch se to konkrétně týká, takže ten kurz pořád zůstává stejný prozatím. Čím my podporujeme vlastně tady, a je to zase součást té udržitelnosti. Pokud ten elektromobil bude nabíjen z udržitelných zdrojů, tak není pochyb, že ekologický je. Existují k tomu různé typy nabíjení, existují různé typy kabelů a tam zase jsou to speciální kabely, které jsou vyvíjeny právě pro tyto aplikace. Bude tam nějaká odolnost proti olejům, samozřejmě bude to někde různě v garáži, bude se to smíkat po zemi, to znamená odolnost proti oděru, je tam nehořlavost, budete to mít někde zase v garáži nebo někde v autě, takže jsou tam zase je tam spousta dalších parametrů, které ostatní kabely třeba nemusí vůbec splňovat, různé napěťové třídy. Teď, co se ustálilo za pánbů, tak při nabíjení střídavým proudem, tak je tam vlastně standardní konektor, Menekes, bylo to převzato i do normy, takže v té normě jsou nakresleny přímo rozměry, jak to má vypadat s veškerými tolerancemi. Ten zbytek už může být konstrukčně, nemusí být identický, to znamená, každý si tu haptiku, to znamená uchopitelnost a tak dále, toho samotného kabelu a konektoru udělá tak, jak se mu líbí, nebo jak si myslí, že je nejrozumnější. Takže za mě si myslím, že to cesta je, asi to bude nějakou dobu trvat, nebudeme mít jenom tady elektromobily, zatím se to tady nedaří kor v České republice, ale asi v Evropě teď jsou jiné věci k řešení, takže nicméně, jak říkám, ten směr tam zůstává zatím neměnný, to znamená, že tlačí se na to, aby se ukončila výroba spalovacích motorů od roku 2035. A čo ty, Valery? Máš nějaké elektroauto zaparkované? To nemám, ale věřím tomu, že přijde doba, kdy budeme mít všichni. Jo? Je to radikální inovace a... Já doufám, že nás teď všichni nevypnou. Ještě chvíli vydržte. Ještě nekončíme. A je to jenom otázka času, kdy ten nástup bude pokračovat. Jo. Jinak můžu ukázat posluchačům tady tyto úžasné nabíjecí kabely jsou vyráběny u nás ve společnosti vlastně ve výrobní budově, která je v Otrokovicích, odkud vysíláme. Prakticky pár metrov od nás sa vyrábajú. Ja som videla, že máme vlastne aj verziu, ktorá je aj inkluzívna pre nejakých handicapovaných ľudí. To je určite super, že sa myslí aj na toto. To nebyl ten primární účel, ale samozřejmě to využití je takové, že se dá ovládat prostě víceméně jednou rukou, ale to je zrovna ten, jestli někteří zákazníci znají, tak je to Helix, kdy se vlastně ten kabel sám smotá do sebe zase zpátky, takže má nějakou mechanickou paměť. Výhoda zase nějaký, nechci to tady rozebírat, ale je to patentované řešení, které máme
a přispívá tady právě k lepšímu používání těch kabelů. Áno, takže ak by vás to niekoho zaujímalo viac, tak Hynek je celebrita u nás, čo sa týka elektromobility. Natočil dokonca s Elektrodedom, čo je známy youtuber, aj niečo ako podcast video. Takže keby vás to zaujímalo, môžete si to určite pozrieť na našom YouTubeovom kanáli. Představili jsme výrobu naší kabeláže vlastně elektromobilních kabelů. Tak elektromobilu ešte ne. Možno k tomu raz prídeme. Dobre, tak aby som to zhrnula, prešli sme si naozaj veľa tém. Točí sa to všetko okolo udržateľnosti, okolo toho, že firmy chcú naozaj znižovať či už náklady, alebo tú spotrebu, výrobu toho CO2. A digitalizácia samozrejme a určite aj umelá inteligencia, dokonca aj v našich odboroch, pretože chceme nejak eliminovať tie ľudské chyby. Ďakujem vám všetkým, že ste nás počúvali. Tento záznam si budete môcť pozrieť o pár dní, hodín. Uvidíme aj na našom YouTube kanáli. Ak by ste mali nejaké otázky, či už na Hynka alebo na Valeriho, tak vás sa určite môžete opýtať a môžete nám napísať aj potom neskôr. Ďakujem vám všetkým za to, že a vidím, že už nám posielate srdiečka. Ďakujeme krásne. Ďakujeme všetkým, ďakujem aj mojim kolegom za to, že ste tu boli a za to, že ste si so mnou takto porozprávali. Určite som sa veľa dozvedela a dúfam, že aj vy. Děkujeme za pozvání a bylo super, že jsme si to mohli vyzkoušet. Děkujeme za pozornost.